I'm addicted to the chick. No já jsem si říkal, když jsem Frick spadal, vole, on na to spadl, nebo vedle toho? Vedle toho. Právě. To je dobrý. Nechám na to tam. Já tomu nerozumím. Je to čínský krám, víš? Tohle tady nemá být prostě. Já jsem s tím pak něco udělal. A ono se toto, ono to pak začalo fungovat tady na tom. Pičo, au, kurva. Do oka. Jo, a je to natočený. Ono, na dvou kopičo na obočí. Sorry, ale máš materiál. Do hajzlu. Co jsem chytil do pasti, vole. Kurva, vole. Au. Tady zmrzačenej, vole. Pičo, takhle drop, jak jsi viděla, vole, tohle to. Dobrně, tak pokud číslo, že? Zdraví tě, doktor Kratom. Kurva na tom. Tohle je Troska. Vítáme vás u silvestrovského dílu. Heart Complex Go Crazy. A my dneska rozhodně crazy budem. Si užij půl hodinku našeho šíleného setu. Tady si pořádného panáka, schlastej se jak duha, protože dnes je poslední den roku 2021.
once again to prove that music is a circle. That everything dead will come back to life. Kicks, melodies, BPM. All your beliefs will be reset. S tebou, trosečníku. Makej, vole. Další track? To slyšet? Vole, jsou vypalené jak sova. Ale on to prostě dává hůř než já. Kdybys to nehulil, tak bys oči nekulil. Kokot nafetovaný. What? Co si dáme dál? Nějakou kratomovinu. Fucking drunk! Teď je myslím zrovna vhodný čas zapojit se do diskuze. Proč si měl kurva ve fruku papírový brčko a já mám plastový?
že doktor Kratom je totiž ekologický aktivista a věří, že čím víc plastových brček budete používat, poroste méně kratomu. A to nemůžeme dopustit. Posuneme, to nikoho nezajímá. Ty šuliny, kdyby jsi tam dal aspoň sleep mode, kurva, teď mě to nesedí. Jaký sleepy mod? Ty mě budeš muset naučit, doktore! A nyní je čas. Martin Garrix a doktor Kratom. We're the f***ing animals!
kdo doma taky zpívá. A teď se všichni napijeme panáka pivo do ruky a na drop. Na drop. Na drop. Z nich je větší čurák. A nebo spíš Funda? Funda. Uzny. Ten drop.
to je orgazmus. Ušní orgazmus. Pořádnej peep kick. Teď mě to úplně tak uspokojilo. Si musím dát kratom, aby mě to víc šlapalo. Ten stav víte. Euforie. Troska neví, jak se jmenoval jeho oblíbený track. To je vážně troska, ve. Ten klobouk má na sobě jenom proto, abyste neviděli, jaký tam má hovno, ve. V té hlavě. Smradlavý. Já tam bohužel nic nemám, všecko je vyhuleno, oholeno. A? Takže tak. Prej bych si měl nachystat track, ale mě to nevadí, já si šupnu, vy to určitě pochopíte, musím si dát kratom, pak tam dám track další. Počkej, vole, raju já. Ale oni počkají, než si dám. Ula, bojkej, kvá. To bude. Není tak zle. Jestli jsi tam měl v té hlavě hovno, tak teď to právě vysral. Takže tohle bylo kurva dobrý. A lyžujeme. Tak teď je chvilka, teď si můžete župnout kratom, dát si panáka, zesílit volume a pařit. Just take a beat, that's right.
jealousy's a motherfucker. We jealous motherfuckers. We jealous. To čumíš jak do bolavé prdele. Poslední track? Nebo ne? Co myslíš, Trosko? Bude to poslední track, nebo ne? Ještě jednu! Ještě jednu! Tak co vy u obrazovek? Má tam Kratom dát poslední track? Když mu pošlete donate, tak vám dá i dva. No, posílejte. Nevidím žádný prachy, žádný komentáře. Nic nepíšete, žádnej hype. Tak tam kurva napište něco. Jedem. Paříme. Smažíme. Řízky. No dobře, přemluvili jste mě, dám tam ještě jeden. Takže tohle zase nikoho nezajímá. Doktore, ale mě to zajímalo. To je mě u prdele. Vidím. Yeah.
intro, dude. Jak s těma plastovýma brčkama, měním názor, stojí to pěkně za hovno, drolí se to tady, lepí se to, nejde přes to klastat. Doktore, já vám to nechci kazit, ale máte papírové brčko. No právě. Skvělý. A jak jste si mohli všimnout? Tak došlo ke slavnostnímu odhalení Troska Project. Ano, byl to ten skurvený růžový čurák. Tak děkujeme, že jste se... Už to vypni ten skurvený filtr. Děkujeme, že jste se dívali. Nebo aspoň doufám. Sdílejte to a dívejte se dál. Protože tohle není všechno. Tohle není všechno. A pokud ještě vidíte na televizi nebo na svoji obrazovku, mobilní, vole, kokotinu, tak ještě nejste dostatečně nakalení do nového roku. Měli byste se stydět. Takže všechno nejlepší do nového roku. Ti přeje doktor Kratom. Co nejvíc kratomu, co nejvíc peněz. A vlastně jste mě uprdele. Seru na vás. Trosko, chceš něco dodat? Na srap. Tak jo. Zdarec. Čau! Všechno nejlepší do tohohle skurvenýho novýho roku, který bude za pár hodin. Tady je Freaks Warrior, a.k.a. Drunk Warrior, a.k.a. ty vole doktor Kratom, tady ty vole. Jo, nemá Kratom, ale má lístky, říká tomu pořádný... Co si to dovoluješ? Sunde ty sluchátka a pojď ven. No proto. Takže, máme tady... Máme tady semafor Red Zone a neúspěšného mrtvého MC69, nevím co. No, už můžete jít do hajzdu, nikoho nezajímáte, teď je to tady moje reakce na reakci Josky, jeho nějakého fucking píča setu, který má na čele ku... Ty vole, dej si kratom, vole! Kurva jedna! Ej, ty vole, a dost, vole. To vypadá zajímavě toto. Let's go, už jsme opálený.
Jdeme na to. Tam mluví, ty vole. Ježíš, on je... Ty vole, Anonymous! On má piču na čele! On má tvoji čepičku pod sem! Kámo, on tě kopíruje! Ukáž! A pojďme si ho poslechnout. Co to melé, počkej, co to melé, vole? Dobrý večer, já jsem si připravil... Jdi seru na dobrý večer, vole, noc, vole! Tvoj set. A pojďme si ho poslechnout. A nějaký chyby, ty vole, tady jsou nějaký chyby, já se za to omlouvám. My to znova posuneme do té správné časové linie. Dobrý večer, já jsem si připravil speciální... drum and bassovej set. Drum, ruma, bass, vole, cože? Pojďme si ho poslechnout. Počkej, já to neslyšel. Dobrý večer, já jsem si připravil speciální drum and bassovej set. Jo, drum and bass, vole, koho zajímá drum and bass, vole, tady je hardstyle, vole, kurva, vole. Sleduj, like. Pořádně na drumy, vole, jo. Máš za tu indulonu, vole! Hej, ti ruce hore! Už takhle to hodnotím, kámo, vole, už jako dramu, vole. Jako dramu, vole. Jakože, kámo, vole. Co to je za melodii, co děláš s tou rukou, ty vole? Halo, co to máš takýlko z AliExpressu, ty vole, kámo, kupuj se ty, jak já z Lidlu, ty vole! To je neuvěřitelný! To je hrozný, ty vole, co si hraješ! No co ti jde, ty vole? To je fakt šílený, ty vole. Prosím tě, světluš, pojď sem. Red Zone, prosím tě, pojď sem, okamžitě. Jako, tohle máte v Hard Komplexu? Tohle ne, tohle mi. Tak co to je za píču, ty vole, co to máš na tom čele, kurva, drát? Vidíte ty vyfetlý oči, kámo? Kratome, pojď sem. Kratome, přiznej se, že za ty oči můžeš. Tolko maličko. Tolko maličko, okej. Okay. Oni nemají světýlka, ty vole. To je bomba, vole, on je nějaký menší, ne, ty vole. Jak to děláš, ty vole? Ty máš hydrauliku na nohu, nebo co? Hej, jak to mačkal, ty vole, jak já, když jsem poprvé životě hrál a byl to předehranej set, ty vole. To jsem asi neměl říkat, co? No, dobrý. Hraje, vole, půl hodiny ten samej track, abych to posunul. Absolutně nezajímavý jako. Hele, už se usmívá, ty vole! To je frajer, ty vole, už ho to baví. Jo! Hele, třetí track za 5 minut. A odnotil bych to 3.6, not great, not terrible. Pokračujeme. Jo, ty vole, to je ono, vole, Macháč Party, vole. MDMA, vole. Ekstace, vole. Jäger. To je moje značka, vole, vůbec to neskoušej. Čas je důležitý. 21.07. Vůbec si neměl říkat. No to nevadí vůbec, ty vole, to vůbec nevadí. Vole, ale vůbec si to neužívá, ty vole, tak to by mě nebavil, vole, nem si to posunout zas, ty vole. A kouká do telefonu, vole, zas nějakej, ty vole, Tinder, co, chlapečku, vole, přiznej barvu, vole. Až tam proletí, kámo, dropy lítaj? Jakože přiletí ten, a... Ten drop je strašně úžasný. Nebo jako, jak si to představuješ, kámo, vole, jakože přiletí drop, vole, a pak BUM, vole, dropy, motherfucker, kurva! Teď to přijde. Ty, kamo, teď to přijde, pozor.
To znám i já, vole, když jsem hrál Counter-Strike a nějaký rusáci, tam hráli, vole, s tím wallhackem, aimbotem a tak, a já jsem byl absolutně neschopný, protože jsem měl vin... Co tu tady hraj? To je hrozně rasistický! To je brutálně rasistický! Co to je? To je ten, vole, Hitman, ty vole! To je Hitman s píčou na čele! Za hovna! Ano! Co to kurva je? No co to je, ty vole, tohleto? Vypadni! Vypadni pryč! Kámo, tohle absolutně confused, jako, ty vole, co se to děje, kurva, v tom světě, ty vole? Fuck! Fuck! Aha, to je frajer! To je frajer, ty vole. To přijde. Hitman, GPF Assassin. Ty vole, co tohle je? To je Starobrno! Tohle jeho změna z toho tady je, kurva. Co to piješ? Co to je za chcanky, ty vole? Oj, ty vole, jdeme z toho na blíži. Oceňuji, že to piješ brčkem, chlapče. Oceňuji, že to piješ brčkem. Ale pěšák dámička, vole, furt z toho jako nic nezbylo, tak kámo, jako vidím tě po první životě, vole, jako černoušku, ale jako nevím, jako já piju víc jegra, no, než ty pivo, jako a to já nepiju, kámo, vole, jako něco s tím dělej, ty vole, můžem dát nějaký lekce, já teda místo piva jako spíš Big Maca, cheese a tak, jo, není problém. A už zase protahuješ, kámo, už bys tam měl mít, vole, prostě ten hot cue a hezký drop, vole! Nikde nic, jo, stále. A degustátor, Roman Vašut. Jeden bomby. Pan Roman Vašut, ano, opečíme to krásně, pořádně. Starobrno. Jak chceš asi okořejovat Starobrno, kurva, ty vole, to chutná stejně jako chcanka, ty vole! No kratome, ty vole, chápeš ho? On koření, vole. Já nevím, co to za pičusa, jako. Já, ty vole, já ho vidím po první životě, kámo. No tak má piču na čele, tak co to asi může být, jako. Však ty vole, to je větší piča jak ty vole. To je pravda. No však skutka, máš vždycky pravdu. Máš trošku jako křivý uši, prosím tě. Děkuju. To je frajer! To kam se sedne nějaký džoska, vole? Džoska. Krásný movement, jak prstinky. Ano, ano, play, ano. Pozor, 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 tady se bude něco dít. Pozor, hlavně to neskurvi, kámo, začal si dobře, začal si dobře. Začal. Yeah, fuck, really fuck. Drop! To je fakt troska, vole, jak to jméno, Josková troska, vole. Nic, jdem to posunout, ty vole, to mě nasralo hrozně tohle. No a pozor, tady to vypadá... Tam hraješ ten samej track, ty vole, proboha 3 minuty? Top, top, top.
Mlč tam, vole, v pozadí, to nezajímá. Tak máš tam to tlačítko. Čekám furt na něco jako světoborního, jako, no. Ale pozor, ty vole, tady se to rozjíždí nějaký brutální tanečky a vole, dropenzi jako vado, ty vole, zajímavý, zatím oceňu, zatím lepší jak ta troska, vole, kámo, fakt, aby neměla dělat ani v Lidlu za pokladnou, ty vole. Ty vole, co oceňuju, ty vole, ty tanečky v tomhle, kámo, ty vole, protože to je taky, ty vole, kámo. Ty vole, v tomhle se hejbat, ty vole, za prvý máš armor, ty vole, na těch ramenech, ty vole, si přijdeš jak rytíř papežův, ty vole. No jako oceňuju, ty vole, kámo, fakt nechápu, jak to můžeš dávat v tomhle tom, ale nechtěl bych to pak prát, jo. Ježíš, zase tato! Ježíš, táhni do hajzlu, ty vole, to je hrozný. A ty seš jinak v pořádku? Ty vole, on je lepší jak ty vole! Můžeš poslouchat? Přijde ti to normální? Zmys, vole! Ty vole, ty vypadni, co tam děláš, ty vole! Ten tu show zachránil celou, ty vole! To vůbec, vole. My jsme zvyklí, vole, na drumbás. Jaký drumbás? Koho to zajímá, ty vole? Jdi domů, ty vole! Tak ale voli! Konečně normální věci. Tohle si myslím, že je razantní pohodlí pro vaše ouška. To je na blití, vole, to co hrají. Nechci vytloukačky, co tady ten černokněžník. Ty vole, nebuď rasista, ty vole, Black Lives Matter, vole. Žádný white, ty vole, kurva drát, ty vole. Jak si to jako představuješ? Tohle to nebudu, vole, kurva, takový sračky, ty vole, já to nebudu poslouchat, to se nedá, ty vole. Hele, ještě pozdravit, D-May, ty vole, D-May, kámo, poce, ty seš můj úžasný kámo vždycky, řekni zase něco úžasného do mikrofonu, kámo. Už jsi zdával líh? Cítím, jak hra bude až poslední šouka. Pozdrav všechny. Pozdrav. Zdravím všechny. A popřeji všem úžasným fanouškům do nového roku. Jakým? Dvým fanouškům, ty kokote! A ještě jsi řekl něco. Aha, ty žádný fanoušky nemám, chápu. Táhni domů, vole. Jsem cítil líh, tak najednou to jde, vole.
To je hrozný, to vole. Ty vole, počkej, co to děje. Počkej, kámo. Kámo, tady si dal někdo kratom. Kratome, potom. Kratome? To jsem viděl. To jsem to musel posunout zpátky, jo. Ale počkej, tady to začíná. Tady to začíná, podle mě tady... Já se zeptám. Zkontroluj si teďka šuplík, jestli náhodou ti nesebral nějaký kratom, protože ty vole, teďka co se bude dít? No. Mi přijde, že jako fakt jako... Zkontroluj si to nejdřív, prosím tě, to mě fakt zajímá. No ty vole, je tam nějak málo. To málo, no. Ty vole, Trosko. Ty zlodíj, skurvený, ty vole! Pojď ven, vole! Přijď do Prahy, kurva! Kratom, pojď sem, prosím tě. Ty seš takový odborník v tomhle tom, ty i díluješ ten kratom, tak pojď sem, uděláme ti takový menší promotion, jo. Nedíluješ? Ne, on jenom dává, no to je jedno. Prosím tě, tenhle ten kratom, který teďka uvidíme, co to je za odrůdu. Počkej, musíš se na to kouknout se mnou a zareagovat na ty jeho tanečky, protože to je fakt fascinující. Koukej. No. Tu hudbu neřeš, to je fakt jako na výplach uší, to vůbec, jo, to je fakt, počkej. Ale náznačí jako hodně. Ty vole, hele, on hraje bez uší, on vidí zvuky. Tak to bude. Hej, kámo, to je Green Sandal, to je Green Sandal. Ty vole, to je český kratom, protože je to Green Sandal bez ponožek. A nebo možná kratom s pocelný tílko. Kratom s pocelný tílko, to bych nechtěl, ty vole, to je takový ten s primavýma účinkama, ne? No, tak ono to působí v těch střevech a... Táně, vole, už tě nezajímáš, vole. Co, vole, to není jenom kratom, kámo. Sixty MC, naprosto neschopný je tady v pozadí, protože nejsi schopný, není za tu kameru, kurva! Takhle vypadáš líp. Kamo, tohle je fakt hrozný, ty vole, jak tohle někdo může hrát, ty vole. Tého fleška už taky chce pomoct, kámo, koukejte na tu flešku, jak bliká, ty vole. Halo, to je neuvěřitelný prostě, to je šílený. Hele, jak přestala blikat najednou, ty vole, a jak se usmívá zase ty jeho oči, ty vole, kámo. To není jenom kratom, kámo, řekni mi, co ty... Jako člověk potřebuješ brát, ty vole, aby si hrál takovouhle hudbu. Teď to je fakt hrozný, ty vole, styď se. Ty vole, co si o tobě myslej rodiče, ty vole? Co si o tobě budou myslet tví děti, až tohle uviděj? No dobře, o mě taky, ale to je úplně jedno. To je v píči. Ty pičo, červený trpaslík comeback, ty vole, s těma filtrama, jako kámo, ty vole. A musím uznat, že ten jediný, co ti jako zůstalo roztomilý, tak je ten úsměv, ty vole, to holý podpaždí fakt ne, ty vole, MÁŠIO KURVA! Vole, přechod, kámo, jak já, ty vole, před, ty vole, x lety, ty vole, normálně, ty vole, strop, no, oceňu. Nic, kámo, tohle fakt jdem posunout, ty vole, protože to je hrozný, ty vole. Ty vole, to je trošku drám na The Room a Hard Bass trošku, to je jako, to je more terrible than great, takže to je 4.6, jo. A kdyby se mi to pivo, který už tam je asi půl hodiny, kámo, a furt jako, tam je furt stejná hladinka, kámo, kdo to má pít, ty vole, to Starobrno bude ještě větší chcanka, ty vole. Jako opravdu, ty vole. To radši... No, tohle je lepší. Dobře.
šel opět na scénu, ty vole, jak je 47, vole, s píčou na čele, ty vole, to je ono. Ne. To je můj frér, kámo, to je můj idol, ty vole, kámo, do dva je, ty vole. To se nedá poslouchat, to je sama. Normálně, jestli dělá 4XL, kámo, košile, kravaty, let go, já jdu do toho, ty vole, prostě ty jsi fakt hrdina, ty jsi to celý zachránil, ten set, ty vole. Pravdu máš můj big up, ty vole, troška by měl hrát Minecraft, vole, věnovat se nějakýmu dětskému kontentu. Hlavně s tou náušnicí, kámo, ty vole, co si hraješ, ty vole, si ukrad z železářství, nebo co, ty vole. To je hrozný, ty vole, kámo, fakt trosko, ty vole. Štěstí z toho vidět bradavka, ty vole. A trubka tyč, trubka tyč. Fakt, ty vole, trubka tyč, ty vole, opravdu. Kde vypadní? Lidi už nás, vole, lidi nás vypínají. No ty vole, ty vole, já se jim nedivím, ty vole, já už jsem vás vypnul málem taky, ty vole, když jsem odešel, ty vole. Ty to vypni taky. No, zamotej ho, vole, hodil z nuseláku, vole, pohoda. To je fakt hrozný, ty vole. Pokud ještě díváte, prosím. Já to vydržím jenom kvůli tobě, kámo, ty jsi fakt hrdina. Zachránil jsi to, vole, i když máš píču na čele, tak já mám daleko větší. Poprosím asistenta, někam mi spadla ta lihovka, poprosím. Pane Kratome, vy jste ten asistent, poprosím vás, vy si to můžete jediný dovolit, nakreslete mi píču na čelo. Tak tu pičku ještě, tak. A poprosím na počest agenta 47 ještě dva chloupky doprava a doleva. Jako dva a dva, jo? Dva chloupky doprava a doleva. Pozvěte všechny svoje kamarády. No ty vole, jdem na to, ty vole. Zase normální hudba. No ty vole, jedem to, vole, jedem. Pojď. Já si zatím pustím něco normálního. Ne, já se těším, pojď, kámo, pojď, ty vole, pojď, já už to úplně vibuju, ty vole, s tebou, ty vole, pojď. Pojď, ty vole, kámo, pojď. Trvá ti to, kámo, ale pojď, já to vibuju, já to dýchám s tebou, pojď, ty vole, pojď. Pojď, ty vole, já to s tebou hypuju. Trvá to, kámo, ale trvá to, pojď, já to furt držu. Ne, jako čekáme furt, kámo, dělej, můžeš, ty vole, musíš to zachránit, ty vole, tady vole, kámo, 7 minut hrál ten čurák, ty vole, musíš, pak zachraň to. Dobře, kámo, ty vole, tohle oceňuju, ty vole, kámo, ty vole, ty jsi frajer, ty vole, neuvěřitelný, kámo, ty vole, neuvěřitelný, ty vole, fakt, že jo, ty vole, abych tu flešku zapalil na místě, ty vole, ale chápu, vole, kdyby to pak uklízel, vole, kdyby to uklízel troska, kámo, ty vole, tak to tam zůstane do konce života, ty vole. Frajer, ty vole. Já bych podotknul, že moje pozadí má taky úžasný ASMR, jo, tak počkejte. Kámo, prostě hypuju to s tebou tu hudbu, fakt strop, ty vole, jako fakt, ty vole, nahoď mi sítě, vole, let's go, ty vole, musím udělat nějaký kolab, ty vole, když ty vole, pojdem do toho. Trošku melodie, trošku Titaniku, jo, před to apokalypsou, to se mi líbí, kámo. Ten tvůj set má příběh, kámo, ten tvůj set má neuvěřitelný příběh, ty vole. A je tohle, teď mi tady přišel do pozadí troska, jo, takhle dopadlo, kámo. Doufám, jaký do hajzlu, ty vole. To nezajímáš, ty vole. Ale, ne, kámo, nedělej to, ne,
Ne, kámo, teď si představuju ten mím, ty vole, jak normálně, kámo, prostě he fucked off, ty vole, kámo, normálně to nemůžeš pít, ty vole, starobrno ještě, ty vole, půl hodiny vystátý, ty vole. Nedělej to, ty vole, já vím, že to děláš ze srdce, ale ty vole, to nemůžeš, ty vole, to fakt jako to je čistý cancer, jako, ty vole. Pojďte, hele, pojďte, MMCčko, pojď sem, ty vole. Já stejně hovno, tak pojď sem, kámo, pojď, ty vole, co na to říkáš, to je frér, ty vole. Ty vole, dělej, zabítuj na něj něco, kámo. Dělej, řek jsem ti to, tak dělej. Pojď. Dobře, ty už jsi zapněl i BPMka, ty vole, kámo, ty už jsi fakt marnej, vole, poslouchej Garrixe, vole, jdi domů, vole. Jsem pozval, teď se mi nezbavíš. Teď se mi nezbavíš. To já jsem ti řekl, táhni do píče! Cítíš tě ještě chloupky dokreslit jenom. Ty může jenom kratom. Já jdu, sedu. Chápete ho, ty vole, ještě to je taková vtěrka, vole. Skončíš jak troska, kámo, nebyl mě, vole. No. Dobře, já jsem to trochu posunul si pro dalšího trochu. A tady se zrychluje, Tady bude zase už nějakých 180 BPM, co? Si tý, vole, že jo? Že jo, vole. Jsi fakt troska, vole. Posuneme. A ne! Teď už to máš 3/4 hodiny od státy, jaký to může chutnat. Teď už to nemá ani pěnu. Teď to vypadá jak moč. To určitě se do toho nachcel troska, vole. Kámo, ty vole, neblbni. Já vím, že tě očividně živí, protože máte oba dva píču na čele, kámo, ale nemůžeš, ty vole. To nejde, vole, nemůžeš pít jeho chcanky, vole, budeš mít jeho geny, vole. Budeš pak hrát i ty dramy, vole, nemůžeš hrát Neura za 2 eura, kámo, vole, minimálně za 4, vole, a hraješ to dobře, ty vole. Let's go, ty vole. Let's do it, prostě nemůžeš tohle dělat, vole, radši se napij mýho sádla. No, zaskočilo ti trošku, je to vidět, to je fakt jako... Ty vole, ty si do... Počkej, to je nějakej skem, kámo. Ne, před chvilkou to bylo bez pěny a nejednou to je s pěnou, kámo, vole. Ty si do toho určitě foukal, co, vole, protože jsi slyšel, vole, já to viděl, vole, mě to je jasný, ty vole, stejně seš můj hrdina, vole, kámo, jdeme by tě to je jedno. Kratome. To vypadá jako moje čepice. On ti ukrad čepice. To je čura. To je frajer. Počkej, až tě potkám, ty pičo. To je frajer. Hele, ale neslíkej se, kámo, tady nejseš show parku, kámo, vole, nedělej to zase, jo, nedělej to, nemůžeš se slíkat, kámo, to není dobrá věc. Pičo, ty jsi reinkarnovaný Naruto. No je strosky se stal Naruto, kámo. Koukni na to, vole. Ty vole! Let's go.
piči, co tam děláš ještě, vole, nemáš flešku ani sluchátka, ty vole! Vypadni! Ty jsi už hasná hvězda, ty vole! Ty jsi ani hvězda nebyl! Vypadni z toho, ty vole, co tam děláš, ty vole! Co děláš, pičo? Nažeš? Co si myslíš, vole? Že naši diváci... Ty vole zabíjou, vole, ukáž mu Kung Fu Pandu, vole. Co? To jebu, vole, to je konec světa, vole, to je v piči. Čau všichni, tohle je Hard Complex Go Crazy, já jsem Kickers, tohle je Red Zone. A tohle je člověk, který nám boří světla. No, moment, pojď. Ahoj. Kickers a Red Zone, již dlouho obtěžujete Harder Style scénu svým perverzním chováním a semaforovým svícením na červenou. Toto je váš trest. Zahrajem si hru No BPM Limit. A taky si ji zahrajem kvůli tomu, že tady vypadám jak škurvenej skokan na lyžích. Přitom mám dělat. Takže hrajem 180. Dropu budeme zpomalovat na 110 BPM. Tomhle drop. Dramatizujeme 110,3. Tam nedám, to je na white.
Jirkovi Tropical House. Oblivion.
see the fear in your eyes. Your soul is mine. Kickers, kolik BPM byste rád? Takový, jestli jste se bychom nechali. 120. Jseš pičus? Vidím asi tak, teď jsme asi přišli o půlku diváků, všichni odešli. Kam se sjet radši. To je váš kůl. Zasloužíte si to. Za vaše ohanby. Chtělá slečna semafor Rezo. 230. Je to slipa ťanda. Dáme jí 200 šedé. Dejte tam rovnou na 5 vteřin jedna osou. Jedna. Dva. Tři.
Takže bude třetí Megra, já bych zpomalil třeba na 60. To teda ano. Vem si toho svýho Jägra a táhni do hajzlu. Táhni do hajzlu. Třetí Megra! Vypadni, vypadni. Jdeš se připravit, za chvíli jdeš na scénu. Většího šílence Drunk Variora, který zase bude chlastat Jägra. Jednou to tady chlastal a nedopadlo to vůbec dobře. Rozbil nám studio, probůral se nám až do druhého kanclu. Takže stay tuned, zůstaňte tady, že tohle bude hustý.
Tak co, pane Drunk Warrior? Už jste ready? No, už tam chlaščeku, už si dělá základ. Už se mě směje. Ale za chvíli se mu budem smát my. Tak tohle byl úplný závěr setu Kickers a Red Zone a ten šílený clown. Nebo co to je za hovno? Ten už je vymazaný. Doufám, že si teďka všichni dolijete drink. Jägera, slivovicu, vodku, cokoliv prostě. Protože, nebo jich, 80%. Nebo absinta. Prostě všechno, všechno, co máte rádi. Protože teď přijde to největší. Sejtím Jägera! Drunk Warrior. Už za okamžik všichni budete chlastat, protože dneska je Silvestr. A... Cejtím Jägera! Všichni. Cejtím Jägera! Cejtím Jägera! Cejtím Jägera! Cejtím Jägera! Cejtím Jägera! Už za okamžik. Zatím. A ještě mu tam bude dát chalapeňa do huby. Ne, kámo, to ne. Ten Ghost Pepper mám si pane. Tak si pane Ghost Pepper mu uděláme live. Jako může. Může začít? Jo. Tak jo, jedem. Jedu. Nazdar, ty pičo. Nejde tě slyšet, jo. Já vím. Let the carnage begin. Ty vole, všechno nejlepší do novýho roku! Yeah.
think it's time for some motherfucking confessions. My answer to every question was fuck y'all. Takže minule to skončilo xylofonem. Dneska to skončí bubnem. Mikrofon je vypnutý. Sixty, ty vole. Ty pohaslá hvězdo. Seš jak troska. Player je úplně jiný, takže víš jak jako vole, jaký numark vole, what the fuck I... Ti krste, komentuj to vole a pojď sem radši chlape vole. Worst Nightmare! Co potřebujete, pane Drunk? Big Maca. Big Maca! Ano! Jak si přejete? Já chci Big Maca! A všichni! Big Mac! Big Maca! Big Maca! Ty pičo, ono fakt dělá. Kámo! My máme Big Maca! Dranglarion je taky Nightmare, kurva do píče, Sylvester. Big Maca mi hodně! Big Mac. Big Mac. Big Mac.
kurva, náš ty Big Mac. To je kuřecí Big Mac, to nechci. To je Babišovo kuře, to nechci! Say motherfucker, who said you door knocking? I'm a nightmare. Say motherfucker. Kickers mi chce něco provést, já se ho bojím. Má tady připravenýho sandálovýho slona. Aha, to je zelený sandál, pěkný. Dvacet tři. Tak, já vás poprosím všichni, pojďte za mnou a dáme si třikrát pravou, třikrát levou. Takže všichni. Cause I pull it to the left, pull it to the right. Passive song, we never all fight. Want everybody just feel alright. Pull it to the left, pull it to the right. Cause I pull it to the left, pull it to the right. Passive song, we never all fight. Want everybody just feel alright. Pull it to the left, pull it to the right. Left, right, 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 left. Yes, yes, here we go! No, držku rozkrátíme. Tohle je fakt druhý track. Ty kundo! Yes, yes, here we go! Trošku dramu nikoho neuškodilo. Yo, kickers. Kickers in the cocaine motherfucker here. Hey! Lichtas boys is coming here.
Richter Boy. Já Richter Boy! Pocit, že něco cítím. Sice jsem po covidu, ale něco cítím. Je zima. Já vidím zimu. Ty vidíš zimu? Já cítím jehra. Já cítím zimu. Tak je to správně. Já vidím zimu. Já vidím velký špatný. Move it, bitch. Vole. To je moc jegra, já ho cítím až sem, je to kurva až moc jegra, já ho cítím až sem. Jegr. V životě už nejdu do hard komplexu. Kundo Kicker! Bitch. Cítím karmu, ty krzy, cítím karmu. Let the bass kick.
Tady vidím velký špatný. Jestli mi D-Mail něco chceš, pojď mi to říct k pultu. To. Tak já ho vypínám, jenom do něj furt mluvím. Já ho vypínám. Já vás jsem nikdo nezval, jděte do hajzlu. Ne, vůbec. Pojďte sem. To. Co pak prosím? Troška, zkurvená, pak je ztrátová, vole. Počkej, já si sem něco dám, vole. Vůbec na mě nehrabej, vole, těma tvýma zkaženýma rukama plstivýma, vole. Vůbec to neskoušej, vole, dám si pork halal, vole. Kurva, vole. Počkej, já ne, aby ne, dýme neměl keci, že mám zaplý furt mikrofon, když do něj furt mluvím, já teď ho vypnu, koukej. Even a great talent can crash and burn. Too much ego, too much excess, too many expectations. Cože máte pokratomově, no? Sorry, no. Čurák si to zasloužil, vole. Tell me that I have not had your back from day one.
vůbec to nezkoušej, ti říkám. Vůbec, vole. Já tě viděl. A víš, co ti k tomu řeknu, že jsem tě viděl? Tohle to ti řeknu. Mám v píči, že jsi křehký pohlaví. Ne, vole, vůbec to nezkoušej. Ne, jsem ti řek. Vůbec to ke mně nedávej. Ne, vůbec, vole, bohu, co v tom je. Cejtím, chalapeňo, vůbec ani náhodou, vole. Kurvy, vole, vy jste fakt takový kurvy, vole. Co tu děláte proti mně, vole? Já jsem vám nic neprovedl, vole. Proč mě šikanujete? Mám do píči. K tomu mám jenom jediný. Fear. Kurva, to je rozteklý! Au. Já se bojím. To bude bolet!
Zase, vole, jste mi to dojebali, vole. Zase, vole. To bylo po první, vole. To je po druhý, vole. To je po třetí, vole. Já jde nějaký Alter Drunk Warrior Stream 7, vole. Kurva. Co? To je pro dýmé, vole. To je pro dýmé, to je lehce tváří, vole. Zajímá, vole, pojď sám, vole. To je lepší, vole, to je lepší. Feels like I am fading in time. Life again we play. Cause I feel I'm losing my mind. I was lost but now. Proč je pode mnou mokro do píči? Tohle to je ta neúspěšná hvězda, vole. To je zase ten 60, vole, kámo, jak troska, vole. Dramy za 2 eura, vole. Nějaký 2 neuroly, vole. Pojďte, já bych potřeboval trošku. Jako minule, vole, pojďte sem za všichni, jo. Ale všichni, kurva! Jsem říkal, že skončím u tubnu, vole. Končil se Siegre. We'll be right back.
Jimmy má debelní. Oh shit. Jimmy má debelní keci, vole, to je kurva. Jimmy má debelní keci, vole, takže... Ty kundo, vole, moje záda, vole, funíš mi na ně, vole. Jimmy má... Ty vole, tak zhubni, vole, ne špeku, vole. A mě si zežer ten tvůj burger, vole, to dostal jako honorář. Však je studené, ještě jsem to říkal. Tak to máš, pičo, vole, zežrat hned. Však kurva, vole, Silvester do piči, vole, je studené, vole. Jsi to, pičo, mezi špeky, vole. Však kurva, co jsem, vole, mikrovlnka tučná, vole, Co jinýho? Jak tučná mikrovlnka, ty pičo, jedna brně... Au! Takže, tady jste viděli, vole, 60MC, pičo, ADM mrtka, vole, Industry, Semafor Red Zone a, no, toho mám mrda skurvenýho, Kickers. A kratom, vole. Když chceš u toho vykládání, tak jim popři, aspoň do novýho roku, na, tady máš live. Cítím sklo. Dáme ASMR, jo? Já tady vůbec nemusím být. Však musíš, už seš tady. Já zas půjdu. Čau. Ale čau. Ale čau. To je dobrý, jdu k loku. Čau, jestli náš sleduješ. Sice posloucháš dramy, vole, ale víš co. Takže, mějte se krásně. Kicker, vole, kratom, skurvený pičo, mám všude záda od něj, vole, pičo, ještě to je drahý už. Red Zone. Jimmy a Mr. 60MC, který se snad příští rok konečně trošku polepší a bude dobrý. Přejemu a pojďte sem ještě jednou všichni políbit mi moji pravý a levý špeky. Pořádně, Máro, ty jsi to úplně skurvil u mě. Ne, kámo, tu ruku ne, to mám spálenou. Ne, vole, vůbec tam nechoď, vole, jsem propocenej. Můžeš mi olíznout ucho, ale jestli chceš. Au! Dobrý, to stačí. Takže, Red Zone, popřej všem všechno nejhorší, vole, protože, vole, zase to dopadne tak, jak to dopadne. Všechno nejlepší. Ježiš, to je svině. Přejeme vám šťastný nový rok, a ti ještě lepší než tenhle. Sledujte Hard Complex, sledujte No BPM Limit, sledujte všechno, sledujte Freakse. Vůbec ho nesledujte, vole, vůbec není zajímavé. Pořádně se ožerte dneska. Jakože... To je priorita. Happy New Year. No, super, zas na hovno. Dýmej, pověs nám něco, vole, ze svého zhuleného života. Doufejme, že covid nás nebude brzdit příští rok a že se někde setkáme zase. Však máš raketu, ne, vole, na co by tě brzdil, vole? Piča, brzdí tě vzduch, ne, kurva. Hele, ne, jakože víš co, tenhle rok už byl lepší než ten předminulý, buďme pozitivní. Takže vypadá to, že Freaks Warrior, ne, alias Drunk Warrior, už asi nebude příští rok, takže přejeme upřímnou soustrast a v novém roce se všichni vidíme. Ne, teď vážně, ale užívejte všechny nejlepší do nového roku ještě jednou, vole, nechlastejte jak já, když hrajete, vole, protože ty vole, já nepiju. To už tady znělo tolikrát, co? Je v piči, vole. On pobytuje každý alkoholik, no, pravda. No, nic. Všechno nejlepší. Ať se daří na nějaký akci, dáme sádlo show, vole, Big Mac show, vole, pičo, No BPM show, vole, Heart of Heart show, bez heart, vole, protože má v piči kardio, pak z toho bude Arthur Die, vole, víš co, klasika, vole, takže. Čau! Tak my vám chceme popřát za celý Hard Complex všechno nejlepší do nového roku. Děkuji Standu, že jsi mě tam prošel, OK. Ale je to silvestrovský díl, takže je to neseriózní, když my jsme neseriózní vlastně pořád. Takže všechno nejlepší do nového roku, stay crazy, vám přeje Industry. Všechno nejlepší do nového roku. Red Zone. Tam mám to taky. Yeah, please.
Já bych vám to pověděla, kdyby tady po mně nelétalo něco velkého a růžového s debilním úsměvem. Takže všechno nejlepší do nového roku a sledujte Hard Complex a snad se brzo uvidíme. Pane MC, chcete nám něco říct? Vůbec ne. Jakožto MC se k tomu absolutně odmítám vyjadřovat, jakožto celý rok, takže asi to, že můžu vám slíbit do příštího roku, jediný mě neuslyšíte. Bavte se. Takže tím jste slyšeli předpověď a my vám přejeme krásný nový rok. Ahoj! A nejlépe žádnou kocovinu. Jo, tak to bylo kouzlo. Tak to bylo hodně. A co tady tohle, to se tady za položku, to je takovou. Já nevím, to nepoměl. Správný MC v České republice prostě není slyšet, vole. Proto tady žádnej není, vole. Dobrou! Dobrou!